Ahoj potápníci, jsem tu pro vás s podcastem Potápěckého magazínu. Kdo mě ještě neznáte, tak moje jméno je Adéla, jsem instruktorka potápění a potápěním žiju a živím se už pár let. V tomhle podcastu dělám rozhovory se zajímavými hosty, mluvím o novinkách a drbech z potápěckého světa a o tom, co se zrovna v potápění řeší. Tak pojďme na to. Vracím se po trochu delší odmlce, za kterou se tímto omlouvám. Kdo mě sledujete na Instagramu jako Scuba Girl, tak asi tušíte, že jsem místo potápění a mluvení o potápění snad poprvé po 8 letech nedělala vůbec nic potápěckého. Cestovala jsem totiž po Jižní Americe, pěkně s batohem a po svých. Nicméně jsem ve zdraví přežila a vracím se v plné síle s novou sérií potápěckých podcastů, i když trošku v jiné formě. Doteď šlo výhradně o rozhovory s hosty, ty určitě neopouštím, ale přibudou k nim konečně i ty potápěcké novinky, drby a to, co se aktuálně řeší, jak furt slibuju v úvodu. Dnešní epizodu zahájíme pěkně vzorovým krokem do hluboké vody. Koukám před sebe, držím masku a regulátor jednou rukou a všechno, co by mi mohlo nafackovat rukou druhou a lup, jdem na to. Hlavním tématem dnešního podcastu bude certifikace AOVD, neboli Advanced Open Water Diver, protože se mě shodou okolností na zrovna tohleto téma v posledních týdnech ptalo několik lidí. Je kolem toho docela velký čurbes, takže si myslím, že by možná docela stálo za to si vysvětlit, proč a co se vlastně změnilo a proč je to všechno teďka takovej dobrý guláš. Ale než se k tomu dostaneme, dáme si ještě takový lehký zpravodajství o tom, jak se potopila loď v Egyptě, jak souvisí Godzilla s dekompresí nebo žraloci s kokainem. Narazila jsem taky na zajímavý podcast o podvodním prostředí a vyskočila na mě docela užitečná informace o potápěcké organizaci DAN, kterou spousta z vás dobře zná, protože jste u ní dost pravděpodobně pojištěný a platíte jí nemalý peníze. Začneme tipem na díl podcastu, který se týká dění pod mořskou hladinou, takže si myslím, že by potápěče mohl bavit. Je z pořadu Zjistí víc, na který mě přivedl kamarád potápěč. Myslím, že to bylo někde na lodi v Egyptě, mezi ponorama přišla řeč na jejich díl o krádeži vraků. A to je mimochodem taky docela zajímavý na poslechnutí, ale ten už je starší, ten vyšel, myslím, někdy loni v srpnu. Ale zrovna teďka vyšel díl s názvem Podvodní hladinou a myslím si, že by prostě potápěče mohl docela bavit. Mě bavil. Tvůrci podcastu Kuba s Davidem v něm mluví o ztracených městech i třeba zbraních pod vodou a o tom, kolik podvodních min je třeba ještě kolem Estonska a jak se s nima nakládá, že to tam řeší potápěči z armády a nejenom estonský, ale dost často se tam dělají třeba mezinárodní cvičení na tohleto téma. Docela zajímavý to je. Co mě taky zaujalo, že pod epizodou zveřejnili nástroj nebo odkaz na nástroj pro vizualizaci vývoje vodní hladiny. Člověk si tam může vyzkoušet, jak to na planetě vypadalo s moři a oceány v průběhu historie a která část země byla ve které fázi zatopená. My jsme třeba například podle mýho šetření měli v jednu chvíli místo Brno a moře. Proč bychom se třeba někdy nebudeme rozvíjet tu myšlenku, že bychom se do téhle části historie mohli vrátit? Taky v epizodě vysvětlují, co je merman a proč je to tak těžký přeložit do češtiny. Kdo je potom ochotný zaplatit za bonus, tak se dozví víc o tajemných tvorech žijících hluboko v oceánech i o bájných příšerách, o kterých se zatím jenom vedou spory. No obecně je to docela příjemný poslouchání do auta nebo třeba před spaním, tak jsem se chtěla podělit o tenhle potápěčský tip. Teď pojďme k tomu DANu. Pojištění od Dan Europe já mám třeba osobně asi od vždycky. Líbí se mi ta jejich nepřetržitá linka, kdy vám pomůžou odborníci. Na webu píšou doslova, žádná jiná organizace neposkytuje skupinu specialistů na potápění a hyperbarickou medicínu, kteří by byli připraveni podporovat potápěče v nouzi téměř v jakémkoliv evropském jazyce, a to 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Pro mě je důležitá ta informace, že je můžu kontaktovat a oni mi poradí, to znamená, není potřeba úplně hnedka myslet na to, že potřebujete vody do hyperbarické komory nebo že vám jde o život, ale dost často jsem se potkala se zraněníma různého druhu,
I u studentů, i u sebe. A to vědomí, že mám koho kontaktovat, když se nejsem vůbec jistá, nebo třeba nepomáhá to, co umím, nebo to, co znám, tak je docela fajn. Co jsem ale nevěděla, že na jejich tísňovou linku je může kontaktovat úplně kdokoliv a vlastně u nich nemusíte být vůbec pojištěný. Dan pak koordinuje celou tu nouzovou situaci, doporučí nejlepší postup, vybere nejbližší vhodný zdravotnický zařízení a obecně se vás pokusí udržet v co nejlepší formě, úplně ideálně naživu. Jasně, pokud jste u nich pojištění, tak za to i zaplatí, ale vy to potom můžete klidně dořešit se svojí pojišťovnou. Důležitý je, že tam ten support je vlastně pro všechny potápěče. Bez rozdílu pojištění. Moderní a užitečný jsou z mýho pohledu i způsoby, jakýma se dají kontaktovat. Dan nabízí možnost zavolat jim na běžnou linku, ale novinka teďka docela poslední doby tuším je možnost volání přes internet anebo odeslání telefonního čísla, na který oni vám zavolají zpátky, nebo úplně jako v takových těch méně nouzových situacích se dá poslat i e-mail a dostanete pokyny potom e-mailem. Ale co mě docela baví, je právě ta možnost poslat jim číslo, protože ruku na srdce většina z nás, když cestujeme mimo Evropu, tak si tam koupíme tu jejich místní simku, ze který se dá ale málo kdy volat. Takhle vy vlastně můžete tohleto telefonní číslo místní poskytnout Danu a oni vám zavolají zpátky a budou s váma řešit, co je teda potřeba. Tím pádem je vlastně docela fajn, že na to Dan myslí. Jenom aby bylo úplně jasno, tak Dan nijak tenhle příspěvek nesponzoruje a nemám od nich ani žádnou podporu, ale je to zase jedna z věcí, na kterou se mě dost často studenti, kamarádi nebo lidi okolo mě ptají, jak je to s potápěčským pojištěním, co bych doporučila. Tak Dan není úplně nejlevnější, to je pravda, nicméně si myslím, že to krytí je asi nejlepší. Nebo takhle, nevím o žádný jiný takhle komplexní potápěčský pojišťovně, můžete mě vyvízt z omylu. Pod mým příspěvkem na Facebooku a na Instagramu se rozdělá i trošku diskuze o tom, jaký s tím má kdo zkušenosti s tím pojištěním. A já, abych řekla pravdu, tak jsem je kontaktovala jenom párkrát a to ohledně spíš drobností. Ale budu ráda, když se vy podělíte, ať už tady pod tím podcastem nebo kdekoliv na YouTube, nebo kde mě sledujete, posloucháte, a o tom, jak jste s Danem komunikovali, nebo jestli jste třeba někde řešili nějakou potápěčskou nehodu s jinou pojišťovnou a jak to vlastně dopadlo. Tyhle ty informace jsou vždycky fajn vědět. Teď pojďme k trošku zábavnější, i když vlastně je svým způsobem strašně smutný zprávy. Vyskočilo to na mě někde na internetu a kdo by nekliknul na titulek žraloci plní kokainu jsou reální a jsou u pobřeží Brazílie. No, není to zase tak vtipný, jako by to mohlo být. Bohužel to není pokračování loňského filmového úletu Medvěd na koksu, ale je to realita současného pobřeží Brazílie. Sharpnose shark, neboli český žralok sedmižábrý, se dostal do laboratorního hledáčku vědců, kteří zjistili, že těla těchto žraloků obsahují velké množství kokainu. Tito žraloci, někdy taky nazývaní jako chicken sharks, žijí u pobřeží a nemigrují. Mohli se tedy jednoduše živit i jinými kontaminovanými zvířaty, nebo se jim kokain dostává do těla přímo z vody. Brazílie totiž patří k největším světovým konzumentům kokainu na světě a droga se tam do moře může jednoduše vyplavovat třeba odpadním systémem. Už dřív některé studie odhalily přítomnost kokainu v jiných vodních tvorech, například v mušlích. Kokain v těle žraloků může mít ošklivý dopad na jejich růst, na mutace, potenciálně i plodnost, protože jeho největší množství našli vědci v játrech žraloků, které mají významnou roli při vývoji embryí. S touhle zprávou přišel, myslím, server scubadiver.com. Teď teda doopravdy jedno téma na odlehčení, já jsem si prostě nemohla pomoct a tohle mě neskutečně baví. Nevím, jestli jste viděli poslední díl Godzilly, já zatím nejsem úplně velký fanoušek téhletý série, myslím si, že jsem nikdy žádný jiný díl neviděla, ale po tomhle mám docela chuť to napravit. Ale k tématu. Tu poslední Godzillu natočili Japonci a pokusili se jí zabít dekompresí. A nejdivnější na tom je, že když se na to člověk podívá, tak to vlastně docela dává smysl. Většinou, když se filmaři pustí do natáčení podvodního prostředí, spustí to mezi potápěčema vášnivý diskuze, až na čestnou výjimku snímku režiséra Jamesa Camerona, který je sám vášnivým potápěčem, se ale většinou objeví dost nepřesností a potápěči se tak tvůrcům nakonec stejně vysmějou. O to víc ale překvapili právě ty Japonci s nejnovější Godzillou Minus One, ve které vymysleli teoreticky funkční použití drtivý síly dekomprese. Kdo film neviděl a chce vidět, už stejně asi přišlo překvapení, ale ono se to dalo čekat, že i Japonci Godzillu zkusí zabít. Jinak tedy před dalším posloucháním varuju před lehkými spoilery.
Netflix nedávno pustil i do českých domácností další akční film s Godzillou a vlastně nejde vůbec o špatnou podívanou. Godzilla Minus One získala Oscara za speciální efekty a podle zahraničních serverů jako Rotten Tomatoes nebo IMDb se divákům líbí, na ČSFD má úctyhodných 72%, což je na blockbuster takovýhleho typu docela dost. Vlastně je to docela komorní podívaná, ale to bychom se pouštěli do zbytečných diskuzí o filmu. Co bude ale zajímat potápěče, je samotný závěr, kdy dojde na finálovou bitvu mezi monstrem z hlubin a hrstkou odvážných, i když válkou velmi zdecimovaných japonských hrdinů. Vymyslí totiž poměrně zajímavou teorii, že když nalákají Godzillu nad velkou hloubku, konkrétně našli u svého pobřeží asi 1500-metrový vodní příkop, a že když pošlou tu Godzillu rychle dolů a potom ji hodně rychle vytáhnou nahoru, měla by jí ta síla tlaku zničit. Nepouštějí se do úplně rozsáhlého vysvětlování detailů, ale každý potápěč si dovede představit, že jim jde vlastně o masivní dekompresní nemoc. Ponechme stranou fakt, že Godzillu japonští inženýři omotají opaskem vyskládaným lahvemi freonu, který má obalit pomyslnou vrstvou bublinek a ochránit ji před okolním tlakem, až dokud nepadne na dno. Tam se náhle ty bublinky zase vypnou a na Godzillu začne působit ten obrovský tlak a oni kolem ní, nebo pod ní, myslím, nafouknou takový velikánský vzduchový vak a prudce ji vytáhnou na hladinu. To je jasně, to je tak trošičku blbost, ale to samotný prudký ponoření příšery a její podobně prudký vynoření by mohlo způsobit dekompresní nemoc i něčemu tak děsivému, jako je tvor vzešlý z atomových útoků. Jak to nakonec dopadlo, nebudu prozrazovat, kromě finále s potápěním nijak ten film vůbec nesouvisí, ale myslím si, že to rozhodně stálo za zmínku. No a než se pustíme do toho slibovaného hlavního tématu a povídání o Advanced Open Water Diver certifikaci, tak je čas ještě na jednu trošku smutnější zprávu, ne trošku, ale hodně smutnou zprávu, protože na Maltě došlo k další tragédii. Titulek toho článku, na který jsem narazila někde na netu, byl Potápěč obětoval život s tím, že chtěl zachránit kolegu. A šlo o potápěče Krištofa Běleckého a Dominika Dubaje, kteří zemřeli po incidentu u vraku lodi Žandor u pobřeží Malty. Snad to čtu správně, ale já na ty názvy asi úplně nejsem. Kdo tam byl, určitě ví. Podle svědkyně tragédie obětoval ten zkušený potápěč hodinu dekomprese a v podstatě tedy i svůj život ve snaze zachránit jiného potápěče, což se ale ani tak bohužel nepodařilo. S informací o události ze soboty 6. července přišlo server Times Malta. Instruktorka potápění Joanna Věrebeková byla se skupinou polských potápěčů na ponoru u vraku lodi L Polynésie z první světové války v hloubce asi 50 metrů, když se nehoda stala. Věrebeková řekla listu Times of Malta, že pořizovala záběry z ponoru, když jí v jednu chvíli přestala fungovat kamera a proud byl tak silný, že se rozhodla vynořit. Jakmile jsem se dostala na loď, vyskočili na hladinu 2 potápěči, řekla. Oba byli v tu chvíli při vědomí, ale bylo jasné, že něco není v pořádku. Jeden z potápěčů, Krištof Bělecký, začal říkat komora, komora a pak se vrátil do vody, asi aby zahájil dekompresi. Ozvala se u něj ale bolest a dekompresi se mu nepodařilo provést, dodala svědkyně. Ostatní potápěči mu pomohli zpět na loď a po nějaké době přijeli ozbrojené síly Malty, protože tam to řeší tyhle nehody armáda, aby dvojici pomohli. Druhý potápěč Dominik Dubaj zemřel dřív, než se dostal do nemocnice. 48letý Bělecký byl umístěn do dekompresní komory, ale zemřel v nemocnici Mater Dei několik hodin po incidentu. Bylo to jeho rozhodnutí, věděl, co obětuje, řekla Joanna Věrebeková. Neví, co přesně se stalo, ale Bělecký si byl vědom toho, že výstupem na hladinu vynechá hodinu dekomprese. Oba muži byli Poláci žijící ve Velké Británii a na Maltu cestovali se skupinou Diving Explorers, největším potápěčským polským klubem v Británii, který na tamní lokality jezdil často. Bělecký byl potápěč s 20letou praxí, byl spoluzakladatelem skupiny a pro své vůdčí schopnosti a zkušenosti dostal přezdívku Tato, což je v polštině táta. Jsme naprosto zdrcení, je to náš hrdina, naše legenda, chceme ho nosit v našich srdcích a myslích, nemůžeme na něj zapomenout, byl to jedinečný člověk, dobrý člověk s velkým srdcem, řekla Věrebeková, která se s Běleckým znala 10 let. Byl to můj táta potápěč, měl denní zaměstnání, ale potápění bylo jeho vášní, dodala. Na stránkách Divers24 se objevila zpráva, že Bělecký se těšil obrovskému respektu a uznání v potápěčské komunitě a jeho vášeň přitahovala mnoho nadšenců tohoto sportu.
Kryštof byl nejen vůdčí osobnost, ale také rádce mnoha mladých potápěčů. Jeho přínos k popularizaci potápění mezi Poláky žijícími ve Velké Británii byl neocenitelný, uvedla organizace. Tragická nehoda se stala týden poté, co maltéská armáda zachránila 2 potápěče, kteří se ocitli v nesnázích ve stejné oblasti. Už v květnu zemřela při potápění ve Dvejře na ostrově Gozo 44letá Švýcarka a v březnu tohoto roku zemřel u břehu Malty 45letý muž z Nizozemska, poté co se spolu se skupinou dalších 17 potápěčů dostal do potíží a musel být zachráněn z potápěcké lokality Rózy. Tak, kdo má ještě chuť po téhletý zprávě poslouchat dál a nechce ještě seknout s potápěním, což by byla velká škoda, tak pojďme na to hlavní téma téhleté epizody a to je problematika Advanced Open Water Diver a proč jde vlastně vůbec o problematiku. Ještě poměrně nedávno to bylo tak, že kdo měl certifikaci AOVD, tedy Advanced Open Water Diver, mohl se potápět do hloubky větší než 18 metrů, u většiny organizací to bylo do 30 metrů. Jenže teď už to není ani zdaleka tak jednoduchý a upřímně je v tom slušný bordel. Asi shodou náhod se mě právě na tohle téma v poslední době ptalo několik lidí, tak si říkám, že nebude úplně na škodu se tomu pověnovat i tady v podcastu. Vezmu to trochu ze široka, ono to ale překvapivě není vůbec jednoduché téma na vysvětlení, tak snad vám v tom neudělám ještě větší hokej. Když já jsem začínala s potápěním, a není to zas tak dlouho, musela jsem pro získání certifikace tenkrát ještě u PADI udělat celkem 5 specializačních ponorů, jeden z nich musel být v noci a druhý hloubkový. Tuším, že povinný byl i navigační ponor, ale to bych kecala. Plus k tomu byly další 2, já to měla tuším podvodní fotografii a vrakové potápění. To je vlastně asi jedno. Nicméně, podle oficiálního webu PADI se toho zas tak moc nezměnilo. Pro získání PADI Advanced Open Water Diver certifikace je potřeba udělat 2 povinné ponory, a to jeden hloubkový minimálně do 19 a maximálně do 30 metrů a jeden navigační, plus k tomu 3 další specializované ponory, které si může student zvolit podle svých preferencí, na výběr jich je kolem 12, tuším. Nepíše se žádný test a teorie není podle oficiálního letáku mnoho. Během AOVD u PADI tedy student udělá celkem 5 ponorů s různým zaměřením, včetně povinné hloubky a je to. Po získání certifikace může chodit do hloubky až 30 metrů. O tom, jestli je to dostatečný, by se dalo diskutovat a možná se k tomu ještě dostanu. Kdo touží u PADI po prohloubení limitu na 40, musí si udělat ještě dodatečný specializační kurz Deep Diver, zahrnující 3 další ponory a podrobnější teorii. Až sem je to poměrně jednoduchý. Organizace, která do toho vnesla solidní guláš, je SSI. U SSI je to tak, že Advanced Open Water Diver není vůbec certifikace, ale je to takzvané ocenění, taková odměna za splnění požadavků. Nápad je to vlastně docela dobrý. Aby se člověk stal Advanced Open Water potápěčem u SSI, musí absolvovat aspoň 4 specializační kurzy a zároveň mít zalogovaných alespoň 24 ponorů. Je jedno, v jakém pořadí to splní, prostě až nastanou tyhle okolnosti, dostane automaticky a zdarma ocenění AOVD. Na kartičce jsou vypsané splněné certifikace a vypadá to všechno vlastně docela pohádkově. Háček spočívá v tom, že žádná specializace není povinná. Nemusíte si udělat ani hloubkové, ani noční potápění a navigací můžete být naprosto nedotčení a přesto mít u SSI AOVD kartičku. V trochu extrémním případě můžete mít kurz první pomoci, nějakou ekologickou specializaci, vyvažování a podvodní fotografii a být u SSI Advanced. Právě přesně na takový případ jsem narazila předevčírem v nějaké zahraniční skupině potápěčů. Holčina se tam ptala, do jaké hloubky může jít se svojí AOVD kartičkou a přiložila fotku, na které byly vyjmenované specializace. Coral Identification, Fish Identification, Manta and Ray Ecology a Marine Ecology. Slečna tedy pravděpodobně dobře rozumí podvodnímu prostředí a živočichům a za to má od SSI AOVD kartičku. Ptala se tam, do jaké hloubky může potápěč s takovou kartičkou jít. A mě překvapilo, že diskuze se točila právě mezi názory, jestli je ten limit 30 anebo 40 metrů. Jenom pár lidí tam napsalo, že její limit je přece 18 metrů, protože nemá specializaci na hloubku. Je to přesně tak. Jediný způsob, jak u SSI získat certifikaci na potápění do hloubky větší než 18 metrů, je udělat si kurz hloubkového potápění, který potápěče opravňuje k ponorům až do 40 metrů. A teď k tomu pojďme ještě přidat jednu lahůdku.
SSI nabízí svým studentům ještě jeden kurz. Ten se jmenuje Advanced Adventurer. No a tenhle kurz je vlastně to samé, co u PADY AOVD. S tím rozdílem, že u SSI v balíčku není žádný specializační kurz povinný, respektive ponor. Tím pádem se opět certifikovaným Advanced Adventure potápěčem může u SSI stát člověk, který nikdy nebyl ve vodě hluboko, v noci a ani se nepodíval na kompas. Trošku nešťastný je, že nepořádek v AOVD a Advanced Adventure certifikacích u SSI mají i některý dive centra. Já jsem třeba při průzkumu tady k tomuhletomu článku narazila na jedno potápěcký centrum v Česku, který inzeruje na svých stránkách SSI kurz Advanced Adventurer, ale v obrázkách má certifikaci AOVD, tedy Advanced Open Water Diver, a v popisku ale zase se věnuje tomu Advanced Adventurer. Nicméně ta cena odpovídá spíš AOVD, takže je v tom pěkný guláš. Ještě větší guláš pak nastává v případě, že se chce člověk mezi organizacemi nějak přecházet. Řekněme, že si uděláte AOVD u PADY, ale na Dive Mastera byste chtěli pokračovat u SSI. Přijdete do SSI centra a oni se tak schovívavě pousmějí, do systému vám nahrají Advanced Adventurer certifikaci a řeknou, ať si u nich uděláte specializační kurzy v Deep Diving, Navigation a Night and Limited Visibility. Existuje tam teda ještě možnost to obejít přes doložení zkušeností, tedy v podstatě zalogovaný počet ponorů v dané specializaci potvrzených od potápěčského profesionála. A tady už pak narážíme na tenkou hranici toho, že záleží na administrátorovi daného centra, jak se moc bude chtít zabývat detaily tohohle požadavku. Jen pro úplnost zmíním, že v dalších u nás rozšířených organizacích jako INTD, CMAS nebo i NAUI je podle dostupných informací na webu svět ještě v pořádku. Většina z nich zahrnuje ve své variaci na AOVD hloubkové potápění, noční ponory i navigaci, i když spíš podobně jako PADY formou 5 až 6 ponorů. A teď pár mých skromných názorů na tohle téma, které určitě vyvolají bouřlivou diskuzi a já se na ní těším, protože právě čím víc názorů, tím víc informací pro studenty, který zatím tápou. Na certifikaci Advanced Open Water Diver je v aktuální situaci podle mě špatně hlavně to, že vůbec existuje. V takhle překomplikované podobě. Zrovna nedávno jsem se setkala se studentem, který vyráží do Egypta, kde po něm na spoustu ponorů chtějí AOVD certifikaci. On ji v Česku poctivě získal, ale v balíčku neměl kurz hloubkového potápění. Jenže to podle mého názoru Egypťané prostě řešit nebudou. Má AOVD, může tím pádem podle jejich informací zkušeností do hloubky. Vysvětlovala jsem studentovi poměrně trpělivě, jak se věci mají, ale standardy hovoří jasně a já s tím vůbec nic neudělám. On má AOVD a v Egyptě po něm chtějí AOVD. Nic nezměníme na tom, že v Egyptě si prostě myslí, že AOVD automaticky znamená certifikaci na hloubkové ponory, což třeba právě i v případě tohohle chlapíka prostě není. U SSI je podle mě špatně to, že hloubkové potápění není povinnou součástí AOVD, nebo že vůbec AOVD ocenění existuje a máte svým nešťastným pojmenováním nebo nastavením pravidel, či jak to popsat. Za tu chvilku, kterou se pohybuju jako profesionál v potápění, jsem si všimla jedné důležité věci. Potápěčská centra u moře žijí vlastním tempem a vysvětlit jim, že tahle kartička už neznamená to stejný, co před 5 lety, není vůbec jednoduchý. Kdyby vůbec žádná advanced kartička neexistovala, naučili by se potápěčský svět požadovat certifikaci na konkrétní daný ponor, tedy třeba na hloubkové potápění nebo noční potápění, jenže taková změna by znamenala ještě spoustu let takového mezidobí, které vlastně může trvat po dobu jednoho potápěčského života. Jakmile se totiž kartička vystaví, vy ji máte, nikdo vám už ji nemůže vzít a platí do konce života. Pamatuju si třeba, že můj dřívější kolega, dneska už zkušený potápěčský instruktor, má advanced kartičku na potápění do neomezené hloubky. Už nevím, od jaké je to organizace, já si myslím, že je to CMAS, ale to bych kecala. On, jestli mě poslouchá, tak bude vědět, třeba se ozve v komentářích. Ale je to vlastně hrozný úlet. On má podle platné certifikace možnost se potápět do neomezené hloubky. A tuhle kartičku už mu nikdo nevezme. Na druhou stranu, když se rozhodnete to u SSI udělat pořádně, čeká vás poměrně komplexní výcvik. U každé specializace je rozumně podrobná teorie, u většiny z nich máte několik ponorů a píšete test. Kdo má tedy rozum a poskládá si balíček AOVD ze specializací Deep Diving, Navigation a Night and Limited Visibility, přidá si k tomu v českých podmínkách užitečný kurz jako potápění v suchém obleku, získá tím přístup k informacím a vyzkouší si spoustu věcí. Docela zajímavá je i volba Stress and Rescue kurzu, rovnou v balíčku AOVD, ale to bych se už moc rozpovídala o tom zas třeba někdy příště.
Přístup PADI k AOVD certifikaci je o dost méně důkladný. Člověk se během jejich kurzu AOVD podívá jednou do hloubky pod 18 metrů a je certifikovaný na hloubkové potápění. Co si budeme povídat, ani při poměrně rozsáhlé teorii hloubkového potápění ve specializačním kurzu nezůstává studentům v paměti mnoho. Důležité informace o dekompresní nemoci, dusíkové narkóze, bezdekompresních limitech a další drobnosti, na kterých může záviset ale život, se rády vytrácejí. Kolik si toho tak asi zapamatují studenti PADI, kteří v kurzu projdou teorii popsanou na webu jako Very Little Classroom and Reading. Jasně, i u PADI máte možnost si udělat specializační kurz hloubkového potápění, taky se k tomu užitečnému výcviku propracujete, ale nedostanete tím tu pomyslnou AOVD kouzelnou kartičku a o kartičkách to je především. Poslední drobnost, na kterou se mě často studenti po základním kurzu ptali, je, kdy se do AOVD pustit. A tady pravděpodobně spousta kolegů bude chtít kamenovat, a hlavně mě, poněvadž na tohle téma se instruktorská komunita rozhodně neshodná a je hodně rozpolcená. Spousta potápěčských profesionálů tvrdí, že člověk by měl udělat alespoň nějaké ponory po kurzu samostatně, než se vrhne do dalších kurzů. Už se dostávám na hodně tenký led, protože v některých případech s tím souhlasím. Někteří studenti se musí nejprve takzvaně vypotápět, než je vůbec možnost je připustit do dalších kurzů nebo jim ty další kurzy navazující doporučit. Ale v obecné rovině souhlasím s tím, co píše na webu PADI. PADI má přímo na webu napsaný, že by si člověk Advanced měl udělat hned jako navazující kurz po OVDčku, protože podle jejich slov kurz umožňuje rozvíjet dovednosti získané v OVD dál pod dohledem instruktora. Přesně to poslední sousloví je podle mě klíčový. Když se člověk pustí do navazujícího kurzu rychle po OVDčku, potápí se dál pod přímým dohledem instruktora. V případě SSI a rozumného výběru specializačních kurzů ho tak čeká minimálně 9 ponorů s instruktorem v otevřené vodě a k tomu kopec teorie. Prostě spousta času na vypilování a získávání cenných zkušeností. Samozřejmě i potápěči, kteří rovnou do kurzu AOVD nenastoupí, tyhle zkušenosti získávají, ale často metodou pokus-omyl a dostávají se k nim rozpolcené informace od kamarádů a v internetových diskuzích a tak dále. Je to prostě cesta podle mě daleko trnitější a možná svým způsobem i méně bezpečná. Na co v Česku potápěči ještě bohužel nejsou zvyklí, jsou workshopy a různé tréninky s instruktory, které nutně nemusí končit certifikační kartičkou. Jsou o něco levnější a člověk v ní získává právě potřebné zkušenosti a trénuje dovednosti. Od chvíle, kdy jsem s podobnými tréninky začala já, si na ně hodně lidí zvyklo, obracejí se na mě i v konkrétních cvicích nebo požadavcích nebo dovednostech. Spousta z nich se chce soustředit třeba na konkrétní dovednosti, jako je vypouštění bojky nebo technika kopu ploutví, nebo klidně i dodržení safety stopu nebo vlastně udržení se v té hloubce toho safety stopu. Někdy na nich pracujeme i několik ponorů na takových drobnostech, ale pořád se během několika málo lekcí dokážou dostat na úplně jinou úroveň, vypilujou kýženou dovednost a kdyby se o to pokoušeli sami, bude jim to trvat daleko díl, budou to třeba desítky ponorů, nebudou se na to úplně soustředit, nebo jim to prostě nebude se chtít vůbec trénovat, nebo nebudou úplně vědět, jak na to. Prostě je ta cesta daleko trnitější. Ale stále narážíme na to, že potápěčskému trhu se podařilo všechny přesvědčit, že nejdůležitější jsou kartičky a nejmodernější výstroj. Dlouho se v tom taky fungovala a ještě delší dobu mi možná trvalo nakouknout trošku přes okraj tohohle světa a rozhodně to neodsuzuju, jak je to nastavený, ale jsou podle mě i trošku jiný cesty, jak se stát dobrým potápěčem, než sbírat kartičku za kartičkou. Tím považuji tohle téma za naťuknuté. Těším se na diskuzi pod podcastem, videem nebo na Facebooku, podle toho, kde mě zrovna konzumujete. Tohle téma rozhodně není moje jediná pravda, není to o tom, že já bych tady chtěla říct, takhle to je. A vlastně spíš doufám, že se objeví vaše názory a vaše zkušenosti s tím, jak to AOVDčko vlastně teďka funguje. A snad to nevyznělo tak jako moje přesvědčení, o kterém by měli být přesvědčení úplně všichni. Díky za pozornost vám všem, kdo jste nás poslouchali. Pod videem nebo v popisu epizody podcastu najdete informace, kde nás můžete dál sledovat a podporovat a taky se ptát na to, co vás zajímá. A já se těším za 2 týdny u další epizody.